Takže, ale tak já jsem Jara, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska se tady společně zahrajeme zase Minecraft a je to další snapshot, který teďka vyšel, je to 18b08b. Co to je zase snapshot na Aquatic Update? V tomto updateu, pokud je z minulé, že si pamatujete, tady byl drive cloud bloky, a když jsem mluvil, že nejdou vycraftit, tak nyní už jdou. No, tady zapomněl se na crafting. Crafty si recepty takto, dát normálně tady dried kelp, což to, jak jsem už minule říkal, vypečená řasa, tady to ještě mám, tak jsem se tady připravoval, tady už ještě mám, plus přidali 3 nové bloky, které si určitě také ukážeme, a tak vám to ukážu, co vážně jde. Tady také uděláte tohle, a nyní vám vyjde jeden dried kelp blok. To se určitě dá krásně využít, pokud třeba nějaká podláta bude, jako zrovna zvíčky, kdo ví. Takže na vás, zase váš design může být. Takže, dále se nachystáme na 3 nové moby, což vezmeme se k ním kyblíky a upravili textury tadyhle ryb. A zkuste dát asi proč. Tadyhle pufferfiška, tak ta je víc taková naoranžovaná, potom salmon, ten je takový, dá se mi trochu spodloulé a to, a kod, což je ta klasická ryba, tak je takováhle. A jsou tady tohle ty nové spawnovalíčka, který si podle mě, tohle to si někdo psal strašně dlouho lidi, a je to konečně tady. Rybičky v Minecraftu. Asi Aquatic Update by podle mě měl normálně být. Taky si můžete všimnout, že tak vidím pod vodou lépe. A to dělá to lidi. Když tak. Pufferfiška se může nafouknout a tím vám hodí poison. Dále jsou tadyhle ty salmoni, které jsou také podlouhlí. A tadyhle má ty klasické ryby. Nevím, jak to funguje u rybaření, ale ryby, že je můžete i vylovit, nevím. No, se zkusíme. Jestli na to třeba půjdou, kdo ví. Ne, je to třeba klasický rybaření jako dřív. A to je jedno. Tohle to je takým krásným, že máte rybičky. A pokud si je, pokud je chcete nějak chytit, tak vezmete kyblík a klikněte na ně a tím je máte v kyblíku, což to je takové přenášení těch rybiček. Takže máme jednu tuhle a jednu tuhle, co je tam. Tak. Teď máme normálně tadyhle klasickou pufferfišku, klasického salmona a klasického koda, což je ta klasická rybička. Potom si můžete postavit nějaké krásné akvárium a tyto si k němu vezete a máte rybičky. Můžete si sem dát ručky víc. A teď se tak můžete dívat. Pořád prší na tohle světě, taky nechápu. Jsem to dal třikrát. Nikdy jsem to stavil, a to je jedno. Takže je tady celkem krásný update. Plus, tohle ty rybičky. Pokud se jsou na souš, tak jsou takhle na boku a skákají do vody. Nechci pomoct, mám vodu. O ne, najděte vodu. Chceš ješ? Onem, jo, do toho, jsi ve vodě, jsi volná. Dále, písek je nyní v teplých plážích, tak u nějaký teplý pláže můžete dole, což já už toho ten svět mám vygenerovaný s gravelem, ale jinak by ten normálně byl písek a na něm normálně třeba byla ta mořská tráva, na něm bude normálně růst. A od minulého dílu se nevěděl, jak se množí ty želvy, tak to vám rovnou klidně ukážu. Mají to i krásnou animaci. Vidíte, že je krásný. To nečekaně. Je to seagrass, kterou můžete buď udělat silkačem, anebo vám může padnout. Tak jak se půjde a jedna z nich zahrabe vajíčka. Tak jste tady opadnou vajíčko. A už jsou tady vajíčka. A
A potom se mají vylíhnout ty malinký želvátka, jsou Thailandy. Hele, mě zajímá, jestli ryby útočí na želvátka, to mě zajímá, no. Nevím, co se tomu říká želvátko, nevím. Ona přišla tu vodu. Jo, Adélka přišla taky, z videjka, viď? Jo. Což, protože má tady ty nové textury ryb, což to je přijde taky hezký. Jsou na něm moje spawn vajíčka, takže nový barvy spawn vajíček, což to je taky hezký. Ale já bych řekl, že v tom updateu si ukážu asi poslední dvě věci. Sice já ten svět mám vygenerovaný od minule, ale mezi tím, co se našel tu ten update, vyšel ještě jeden update. A to je, že znáte ty magma bloky, které jsem, myslím si, že i ukazoval, ale přitahujou dolů. Teď se generujou jakoby průrvy dole, a v nich je tu ten magma blok, který tady vypadá celkem hezky. Můžete vykat na internet třeba, můžete najít. Nečekám. A dále, a když také pojedete dolů, tak vidíte, že vidím strašně daleko. Když jsem vykal třeba dva bloky od sebe. Tak vidíme čím dál daleko. Čím jsme tady díl, myslím, že je to do jedné minuty, tak tím víc to pořád je tady naše nová animace plavání. To je dobrý. A možná, když by jsem šel někam dál, kde jsem ještě nenačítal terén, a tady jsem nenačítal terén, tak tady vidíte na písku, to normálně roste. Měl být, jak aspoň vám to taky ukážu v tom videu. Ale tohle to bude pro tohleto video vše. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit nějaký ten like. Pokud ještě nemáte odběr, klidně mě odebírejte. Ale já se s vámi pro tohle video loučím. Takže zatím... Čau! Ahoj.